Minizo. Kdyby tady kachnu nechali na volno. Plávame taky plavou, miminka. Ne, to nedělejme, ty jsi. No, to vypadá, ale. Jo, hele, jelen. Tam je jelen. Hele, ty jít, pojď se na to. Jo, líbí se ti? No, asi zaujala Verča. Hlavou dolů je. Mami. To tu nemá? To ona hází z našeho. Co já se zatím víc? Když máte ten jazyk, ne? Tak ono to tam nejde dát.